Jenom samurajové, 24 to vážení. To je brutus. Jo, ty blaho, viděli jste to? Viděli jste to? A takže aloha lidi, zdravím vás a vítám vás u dalšího ROM 2 Total War, další bitvy. A teďka co dát, za co hrát? A za to se mi nechce. Ale půjdeme za království Odrysů. Tak, Ježmarja, on je zase ready. Ty seš taky. Válečník, velitel. Ježišmarja, jeden, dva, tři, čtyři, pět. Ježišmarja, to je moc. Raz, dva, 270, jeden lučišník. Tak ti nevím. Teď to máme, my máme hrozně málo pěchoty. Tak, tak, a kruci písek. Nenávidím tyhle ty super fast, rychlý hráče. Nedaj ani prostor pro pořádnou strategii, je to škoda, nevadí, pokud bude mít slony, aspoň prohrajeme ze ctí. Do kopce nejdem, jenom když tak, protože to je bitva o kopec. Je to velice blbý nápad s barbarama, obzvlášť proti Římanům. Římané mají velice dobrou kavalerii, mají slony, mají velice excelentní pěchotu, mají hodně věcí, jak dokážou ten národ, za který hrajeme, velice efektivně zaskočit. A to není zrovna věc, do které my se chceme vrhnout. Ale uvidíme, uvidíme. Třeba ještě mě napadne, že tam půjdeme nakonec do kopce. Já většinou stejně přemýšlím dopředu a většinou třeba se mi napadne, ale co čert. Ale já chci vyhrát. Takže určitě půjdeme pro ten slabší kopec. Takhle. To všechno je v zásadě proti slonům. Ježi, to jsou šumocky. Horseman. Ready! Ty jsi strašně moc rychlej a najednou je tak pomalej, už 56 sekund. Já to miluju, to je to na těch hráčích totiž miluju nejvíc. V lobby je každý rychlej jak blázen, ale jakmile přijde do bitvy, tak to všem trvá. Dokonce si teďka typuju, začínám typovat, že dokonce uběhne časomíra a on stále bude rozestavovat armádu. Ale zase na druhou stranu to může být dobrá strategie. Hej, on je fakt ready, tak to jsem nečekal. Tak. They call us barbarics. Budeme jednotky držet vzadu. Protože, jak jsem říkal, může na nás i nemusí samozřejmě vyběhnout tady slon. A slon na barbary vyběhnout není zrovna příjemná situace. Tak, za vteřinu uvidíme, ono, když o tu jednotku přijdeme, ono je to 450 kuků, nemělo by to být zas tak, zas tak by to nemělo vadit. Yeah. To je úplně ideální situace. Ježíš, to je úplně ideální, ale Praetoriansk. Ježišmarja, to je Praetorian. To je Praetorianu, vidíte to vážení, to je neskutečný množství. Takže tyhle ty sem,
Tak, naplánujeme jízdu. Tak, tady taky. Co? Ne, tak, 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 tak. A oni tam jedou tak jako tak. To jsou volové. No, uvidíte brzo, co udělám. Pomocná jízda, ta moc neudělá. Jo, pokračuj za nima, jo, přesně tohle to jsem chtěl, abys udělal. No a helaďte se. Tak. Tak, výborně. Vy trákové se zastavte zde, tady ty proběhnou a tyhle ty hop, ne, tady ty takhle hop sem, tyhle ty hop sem, tady ty útok sem, tady ty útok na ně, tady ty útok na, ne vlastně ne, proč, proč bychom to dělali, proč to vlastně budeme dělat, to je zbytečný úplně vlastně, tak, no a vy sem na ně, takhle, jo, takhle se mi to líbí, pěkný, tak, prd, prd, field of battle. This is the shameful display. Tak, vyvrhejte kopí na ně. Thracian nobles. Doufám, že to naši stihnou. Tak. Pojďte se, jak na ně krásně vrháme kopí. To se mi strašně líbí. Thracian nobles. Tady někde musí být ta jízda. Tak. A on na ní možná zapomněl. A ono nám to ve skutečnosti vůbec nevadí, jo, protože podívejte se, teďka tam vrhneme ty jdety. Headhunt, headhunt. A... blupt. Takže... our general is under attack, ale to nám vůbec nevadí. Teďka se podívejte, jak tyhle ty se začnou s nima hezky radit. Jo, a teďka on udělal přesně tuhle tu chybu. A tak se jich zbavíme, ať tam na ně furt nemusím myslet. Vidíte se, jak ten generál, jak se s nima radí. Tyhle ty trácký nobles, ty jsou naprosto, ale naprosto brutální. Do toho on se tady ještě nevšimnul, tady tyhle ty jízdy. A teďka, když se podíváme, oni jsou tady ve wedge formation. A teďka se podíváme na tenhle ten Brutus útok. Všiml si toho na poslední chvíli. A tyhle ty za chvilku opustí bitevní pole. Headhunt! Thracian Royal Cavalry. No, ono to nevadí. Ukažte, jak jsou unavený, jak ty. O, ty jsou docela čerství. Jako určitě je dobrý jako takhle, co on dělá, nicméně co je nutné si uvědomit je jedna věc. Všichni očekávají, že Praetoriáni jsou nejsilnější jednotka ve hře pěchotní.
není tomu tak, nejsilnější pěchotka ve hře jsou drácký aristokraté. Podívejte se, 112-120 kg na praetoriánech. Prakticky. Jdeme se podívat na ukončení záznamu, této si teďka projedeme, protože to byla trošku zajímavější bitva už. 100 na tráckých válečnicích, na to, že měl prakticky jenom praetoriány, to je boží. 52, to je dobrý, to je dobrý. 57, to je taky dobrý, to je to nic moc, jinak tráčky aristokraté, výborný. To je 1070, ale oni nebyli dlouho v bitvě. Oni se nedostali dlouho do bitvy, aby ten efekt tam byl. Ale právě používám do zadnější plochy, protože tady ty vyčerpají svůj charge útok a už potom na ně nejde spolehat. Pokud tyhle ty máte v zadní linii a prolomí se vám první linie, tak tady tyhle ty se prolomí taky. Ty nic nevydrží, slabá morálka, všechno. Takže u těch tráckých aristokratů je určitě z mýho pohledu, podle mě, tyhle ty použít v zadní linii. Ne, naopak. Takže to by bylo pro mě prozatím všechno a já se loučím, takže aloha.